Ahoj, dneska se podíváme na Mintos, lotyšskou platformu, na které je možné investovat do půjček v různých měnách. Na základě těchto měn je vypočítán i výnos, který například u eura je kolem 14%, ale na druhou stranu u koruny české je trošku nižší. Však pojďme se na to podívat. Nacházíme se na mintos.com. Tato stránka může být v angličtině, ale můžete si ji přepnout do češtiny jednoduše tady nahoře a vybrat si jazyk, který potřebujete. Následně už stačí jenom se přihlásit do vašeho účtu. Kliknete na můj účet, zadáte jméno, heslo a přihlásit se. Jakmile se přihlásíte do vašeho účtu, dostanete se na přehled. Nemusíte se divit, že tady mám 0 eur, protože toto je jenom testovací účet, abych nikomu nedával informace z mého normálního účtu. Takže můžeme vidět váš zůstatek na účtě, jaké jsou jeho dostupné finanční prostředky a taky zainvestované prostředky a kolik je celá hodnota vašeho portfolia. Uprostřed můžete vidět roční výnosové procento, které je vypočítané na základě úroků, poplatků, z prodlení, odměny z kampaní a tak dále a už je odečtený poplatek, který s nějakými transakcemi souvisí. Napravo můžete vidět vaše investice, které jsou aktuální, tedy bez žádných problémů, které už jsou po splatnosti nebo třeba zesplatněný a tak dále. Dále se podíváme na seznam půjček. Seznamy půjček jsou dva. Je to primární a sekundární trh. Na primárním trhu můžeme naleznout půjčky, které jsou ještě nezainvestované od žádného investora. A na sekundárním trhu můžete naopak prodat nebo nakoupit půjčky, které už byly jednou zainvestovány, ale investor se jich potřebuje z nějakého důvodu zbavit. Ale jinak jsou oba trhy velmi podobné, až na pár filtrů, které jsou navíc u nás sekundárním trhu. V levém sloupečku můžete vybírat měny, typy půjček, zemi, ve které tato půjčka je, poskytovatele a podobně, ale důležitým je garance zpětného odkoupení. Tato garance nám zajistí, že pokud dlužník 60 dní nesplácí, a máme vybráno jakože ano, že chceme vidět jenom ty půjčky, které mají tady tu vlastnost, tak po 60 dnech ta společnost automaticky tuto půjčku vykoupí, včetně poplatků ve většině případů a tím pádem je to pro nás nižší riziko toho nesplácení. Můžeme vybírat i na základě úroků, který chceme. Samozřejmě platí, že čím větší úrok, tím větší riziko. A dále můžeme vybrat i dobu trvání a podle toho se nám filtruje právě ten výběr půjček tady v seznamu níže. Můžeme zase vidět různé informace, kdy byla vydána tato půjčka, co je to za typ půjčky a kolik je úrokové procento, které nám nakonec by mělo vyjít. Je samozřejmě roční. Investice je velmi jednoduchá, stačí jenom kliknout investujte, napsat kolik chceme zainvestovat. V gruzijské lari je to právě 25 gruzijské lari. Pro euro je to 10 eur, pro českou korunu je to 200 korun, tuším, nebo 250. Nejsem si úplně teďka jistý, ale je to jedno z toho. Podíváme se na sekundární trh. Jak vidíme, je velmi podobný. Opět máme na levé straně mnoho různých filtrů a opět můžeme vybírat z doby trvání a potom z YTM, což je hodnota, která je vypočtená jako úrok, včetně poplatků, kdyby se právě dneska všechny zaplatili. Což znamená, že například pokud máme už 60 dnů spožděnou platbu, tak nám vychází úplně astronomicky vysoké procento, ale co si budeme nalhávat? Jaká je šance, že člověk, který už nějakou dobu nesplácí, se najednou dneska rozhodne, že to splatí? Já si myslím, že je dost nízká.
ale pokud chcete, není problém zainvestovat i do takovýchto půjček. Zase máme na výběr garanci zpětného odkoupení, což znamená, že tyto půjčky jsou mnohem lepší, respektive menší riziko je na nich, avšak není úplně nulové, protože se může stát, že ta společnost třeba zkrachuje a nebude moct od vás tuto půjčku vykoupit nebo podobně. Vždy je potřeba s tímto počítat. Ale už vidíme, že YTM je mnohem menší, než co bylo při těch, kde ta buyback garance neboli garance odkoupení neexistuje. Navíc právě na sekundárním trhu můžete prodat nějakou půjčku s menším zvýhodněním anebo naopak se slevou. To můžeme vidět tady. Například zde vidíme, že je nulová sleva, ale samozřejmě můžeme na základě filtru udělat slevu, že chceme vidět třeba jenom půjčky od minus 5% do minus 1%, neboli sleva 5% až 1%. A můžeme vidět, že jsou tady se slevou. Například můžeme koupit půjčku, která je za 11 eur, ale dostaneme za ní 11,16 eura, což je docela výhodné. A vidíme, že to zhodnocení je 15,4 naproti tomu, když dřív bylo 13%, když to ten první majitel nakupoval. Takže se to dost často vyplatí. Na této záložce se můžeme podívat také na poskytovatele půjček. Je to takový seznam a jejich statistika. Můžete vidět, v jakých zemích operují, v jakých měnách, jestli mají buyback garanci a podobně. Je toho tu docela dost. Samozřejmě ještě máme nějaké podrobnosti, pokud nás zajímají víc. A samozřejmě i statistiky této platformy. Můžeme se podívat, jakým způsobem funguje od založení prakticky, anebo jenom v posledním měsíci. Zase vidíme, jaké typy půjček jsou nejběžnější, jejich nejvíc, jaký poskytovatelé půjček a mnoho dalšího. Dále se podíváme asi na jednu z nejdůležitějších věcí na Mintosu a proč většina investorů zde investuje, a to je AutoInvest. AutoInvest je funkce, díky které nemusíte na tuto platformu prakticky vůbec šáhnout a všechno to za vás bude dělat v uvozovkách robot. Můžeme si vytvořit portfolio, podle kterého se má tento robot chovat. Vždy vidíme na pravé straně, kolik půjček odpovídá tomuto robotovi, kolik půjček aktuálně podle zadaných parametrů do toho robota spadají. Můžeme vybrat, v jaké měně budeme investovat. V tomto případě dejme tomu v korunách českých, i když možná lepší bude euro, protože tam je mnohem víc půjček a bude to lépe vypadat. Tak. Řekněme, že chceme jakoukoliv společnost, jakoukoliv typ půjčky, v jakékoliv zemi, když to bude euro, ale co nás trápí asi nejvíc, tak je to právě garance zpětného odkoupení. Vybereme, že chceme jenom ty z garancí zpětného odkoupení. Samozřejmě je možné vybrat ještě další filtry pro každou společnost. Pokud se podíváme, vidíme, že máme 82 706 půjček, které tomuhle právě teď odpovídají. Pokud tam máme i bez garance zpětného odkoupení, tak je to 83 233. My tedy vybereme ty, že chceme jenom z garancí zpětného odkoupení. Dále vybereme, jaký úrok chceme mít u těch půjček. Řekněme, že chceme půjčky, které jsou víc než 13,8% a velikost maximální je jakákoliv. Spolíháme na to, že je tam ta buyback garance, i když není to úplně 100%, ale v tomto případě ji máme. Zase můžeme vybrat, na jak dlouho chceme investovat.
Samozřejmě, když budu vědět, že 12 měsíců teďka nebudu potřebovat peníze, můžu nastavit třeba, že budu investovat do půjček 0 až 12 měsíců. Je dobré vždycky si vzpomenout na to, že pokud máme tu buyback garanci, tak je to až po 60 dnech nesplácení. Což znamená, že z 12 měsíců to může být 14 měsíců. Dále nastavíme název portfolia, ten nechám na vás a vybereme, jestli chceme znovu investovat peníze, které se nám vrátí. To je velká otázka vždycky, na jak dlouho já ty peníze nepotřebuji. Pokud to bude na 12 měsíců, tak nechci, aby se mě znovu reinvestovali, protože by se mě mohlo stát, že po 11 měsících se mi splatí a já když zapomenu na tento autoinvest, tak se mě znovu zainvestuje na 12 měsíců. A to by mohlo být trošku problém. Důležitou částí je i nastavit velikost portfolia. Je to hlavně kvůli nějaké diverzifikaci. Je dobré diverzifikovat mezi měny, platformy, mezi různé společnosti, které nabízejí tyto půjčky. Je to docela zajímavá věc a řekl bych, že je důležitá. Další otázkou je, jestli chcete zahrnout půjčky, do níž bylo již zainvestováno. Je to hodně na vás, třeba když mezi tím ještě nakoupíte nějakou půjčku na primárním trhu, může se vám stát, že se vám zainvestuje ještě potom v autoinvestu. Zase kvůli nějaké diverzifikaci je dobré na to myslet. Dále, kolik se má do jedné půjčky zainvestovat? Je to zase na vás, protože někdo chce investovat radši do méně půjček více peněz, což je rizikovější, anebo potom do více půjček méně peněz. Já většinou dávám minimum, což je 10 eur do jedné půjčky a snažím se to rozsekat do co nejvíce půjček. Další věc na ochranu vašeho rizika nebo snížení rizika je diverzifikovat napříč poskytovateli. Určitě je to doporučené, ale pokud nechcete, tak stačí zaškrtnout ne a nebude se diverzifikovat, bude se to tam sázet prostě náhodně. Pokud nastavíme, že chceme diverzifikovat, je dobré ještě nastavit, kolika procenty chceme nabídnout každé společnosti to naše portfolio. Může to být ještě problém, že vy nastavíte nějaké společnosti více procent, ale ta společnost nebude mít dostatek půjček. Co znamená, že se vám nebude ten autoinvest spouštět a nebude investovat. To se může stát, jenom je na to dávat pozor. Tak, jakmile máme všechno vyplněné, nastavíme nějaký název, velikost 100 a že chceme investovat jenom 10. Souhlasíme s podmínkami a samozřejmě si je přečteme. A už tu vidíme, že máme pro eura náš jeden autoinvest. Samozřejmě pokud investujeme ve více měnách, je možné si překlikávat a vytvořit si jednotlivé autoinvesty samostatně. Pokud se podíváme na český, kde mám připravený již dva, můžeme například měnit priority těch autoinvestů, může jich být mnohem víc než jenom jeden. A dělá se to jednoduše přes tyto dvě šipky. Pokud chceme, můžeme samozřejmě zastavit jeden autoinvest, aby nepracoval zrovna teď a zase jedním klikem zapnout. Vidíme to na tady k té tečce červené, která nám značí, že není aktivní. A nebo zelená, že aktivní je. Samozřejmě můžeme autoinvesty upravovat, odstraňovat, prakticky dělat, co chceme. Zároveň je dobré nastavit si ještě limit minimální výše finančních prostředků na účtu, což znamená, že můžeme nastavit, od kdy má teprve autoinvest fungovat. Pokud si nastavíme třeba 100 eur, tak pokud bude méně jak 100 eur, tak se nebude spouštět. Jak bude víc než 100 eur na účtě, dejme tomu 120, a máme 10 eur na jednu půjčku, tak se nám může zainvestovat do dvou půjček. Dále se podíváme na výpisy z účtu. Ty jsou důležitý nejenom pro daňové přiznání, můžeme se podívat například, jak jsme si vedli tenhle den, tenhle měsíc, týden a podobně.
samozřejmě nastavit i datum a jaký typy plateb nás zajímají. A řekl bych, že toto je velmi jednoduché. Dále se můžeme podívat na moje investice, kde vidíme podobně jako na primárním nebo sekundárním trhu jednotlivé půjčky v tomto místě a můžeme je zase filtrovat podle nějakých našich priorit. Mimo to se můžeme podívat i na dokončené investice, které jsou již zainvestovány a všechno je v pořádku. Důležitou věcí je i vklad peněz na Mintos. Je tu hodně měn, v kterých je možné investovat a v kterých je možné převádět z našeho účtu na Mintos a zpět. Budeme se dívat například na euro, kde máme přesně dáno, jakým způsobem máme zaslat peníze, aby nám přišly do našeho účtu na Mintos. Můžeme samozřejmě poslat i českou korunu, což je super v případě, že jsme Češi a máme český účet. Ale vždycky, když posíláme na Mintos peníze, ten účet u české banky musí být vedený na stejné jméno, jako má účet vedený na Mintosu. Je samozřejmě možné tedy posílat peníze na českou spořitelnu, aby byly co nejmenší poplatky a tak podobně. Samozřejmě můžeme i vybírat peníze z Mintosu, což ale znamená, že musíme ověřit naše dokumenty. Nejde to bez toho. Když myslím dokumenty, tak je to myslím řidičský průkaz a občanský průkaz. A potom můžeme vybrat peníze. Samozřejmě je tu problém například s gruzijskou lirou, v které je možné investovat a zároveň i poslat na Mintos, ale máme tu upozornění, že už nelze ty peníze vybrat jenom tak, že bychom si je poslali na účet v gruzijské liře. Musí se přejít přes směnárnu, což je směnárna uvnitř Mintosu, která nám může směnit nějaké peníze za jiné. A v případě tedy gruzijské lary musíme změnit toto přímo zde na Mintosu za jejich podmínek. Není to vždycky úplně výhodné, je občas lepší využít nějakou externí službu, v mém případě je to většinou TransferWise, který má většinou lepší podmínky. Ale samozřejmě je možné přeměnit peníze i přímo zde. Poslední věcí už je asi pouze pro daňové přiznání, je daňový přehled, aby jsme měli jednodušeji celou tuhle nepříjemnou část jednodušší, kde si můžeme odeslat požadavek o report a ten nám přijde následně na e-mail. A ještě je možné vydělat o pár procent navíc na všech půjčkách a to na základě kampaní, o kterých jsem natočil ještě jedno video a rozhodně si myslím, že by vás mělo zajímat. Dobře, prošli jsme si celý Mintos, myslím, že je to velmi jednoduchá platforma a můžete ji využívat, jak je libo. A pokud byste měli jakýkoliv otázky, určitě mě kontaktujte. Hodně štěstí k investování, ať už na Mintosu nebo kdekoliv jinde a mějte se pěkně. Ahoj!